11. září 2001. Z Bostonu startuje let 11 a let 175, z Washingtonu let 77 a z New Yorku let 93. Všechna 4 letadla míří do Kalifornie a vzlétají s plnými nádržemi. Krátce po startu přestávají piloti komunikovat s dispečery, mění se trasy a z kabin přicházejí první telefonáty o únosu. V 8:45 se první z letadel, let 11, blíží k New Yorku a řítí se na dvojčata. Co se ten den doopravdy stalo, si povíme v tomto videu. Před tímto dnem fungovalo civilní letectví za mnohem méně přísných bezpečnostních opatření. Kontroly na letištích byly relativně jednoduché a u vnitrostátních letů často jen namátkové. Cestující mohli na palubu pronést i předměty, které jsou dnes nepředstavitelné. Mezi povolenými byly například malé kapesní nožíky či takzvané box cuttery neboli řezací nože, jaké únosci 11. září využili. Dveře do pilotní kabiny nebyly nijak zvlášť zabezpečené, nebyly pancéřované a posádky je během letu běžně nechávaly odemčené. Únosy letadel se sice v minulosti stávaly, ale jejich průběh a motivace bývaly zcela odlišné. Únosci obvykle požadovali výkupné, propuštění vězňů nebo přistání na vybraném letišti z politických důvodů. Většina těchto incidentů končila vyjednáváním a propuštěním rukojmích. Cílem únosců nebývalo způsobit co největší ztráty na životech. Nikdo si tehdy nepřipouštěl, že by únosci mohli dopravní letadlo využít jako sebevražednou zbraň proti civilnímu cíli. Ráno 11. září 2001 odstartovaly zmíněné 4 lety z východního pobřeží USA mířící do Kalifornie. V 7 hodin 59 vzlétl z Bostonu American Airlines let 11. Asi o 1/4 hodiny později z téhož letiště odstartoval United Airlines let 175. Z Washingtonu se v 8:20 vznesl American Airlines let 77 a z New Yorku v 8:42 United Airlines let 93. Krátce po vzletu na všech těchto linkách ozbrojení teroristé násilně převzali kontrolu nad letadly. Tady můžeme slyšet nahrávku z letu 11, kde je slyšet, jak jeden z únosců mluví k cestujícím. We have some planes, just stay quiet and you'll be okay. We are turning to the airport. Nobody move. Everything will be okay. If you try to make any move, you'll injure yourself and the airplane. Just stay quiet. Piloti přestali odpovídat dispečerům a některým strojům únosci vypnuli odpovídače, takže zmizeli z radarů řízení letového provozu. Cestující a posádky volali svým blízkým, aby se s nimi mohli rozloučit. Let 11 se blížil směrem k Manhattanu. V 8:46 narazil v plné rychlosti do severní věže Světového obchodního centra v New Yorku. O 18 minut později, v 9:03, zasáhl let 175 jižní věž, kde přesně před minutou byla vyhlášena evakuace. Oba nárazy okamžitě zabily všechny na palubách letadel a těžce poškodili mrakodrapy, v nichž vypukly rozsáhlé požáry. Mezitím unesli teroristé také let 77 mířící do Washingtonu. V 9:37 narazil tento letoun do západní strany budovy Pentagonu, sídla amerického ministerstva obrany. Náraz zničil část stavby, zabil všech 64 osob na palubě letadla a 125 lidí uvnitř Pentagonu. 4. letadlo, United Airlines let 93 z New Yorku, bylo uneseno o něco později. Tady můžeme slyšet telefonát jedné z letušek. Cestující na letu 93 se díky telefonátům dozvěděli o předchozích útocích a rozhodli se únoscům postavit. Ve snaze přemoci pachatele došlo k boji v pilotní kabině a letoun se v 10:03 zřítil do pole u obce Shanksville v Pensylvánii. Zahynulo všech 44 lidí na palubě. Díky odporu cestujících však letadlo nedoletělo k zamýšlenému cíli, kterým mohl být Bílý dům nebo Kapitol ve Washingtonu. V New Yorku probíhala evakuace obou zasažených budov World Trade Centra i jejich okolí.
Tisíce lidí se snažili sejít po schodištích do bezpečí, zatímco stovky dalších zůstaly uvězněny v horních patrech nad zónou nárazu. Po 56 minutách od zásahu v 9:59 se jižní věž zhroutila. O 29 minut později, v 10 hodin 28 minut, se zřítila i severní věž. Tyto kolapsy 110patrových budov zabily nejen civilisty, kteří nestihli uniknout, ale i mnoho hasičů a záchranářů, kteří byli uvnitř při záchranných pracích. Poškozena byla také řada okolních staveb komplexu Světového obchodního centra. Krátce na to, v 9:45, vydal Federální úřad pro letectví příkaz k úplnému uzavření amerického vzdušného prostoru. Poprvé v historii USA bylo všem civilním letadlům ve vzduchu nařízeno okamžitě přistát a žádné další nesměly odstartovat. Během necelé hodiny nouzově přistálo na nejbližších letištích přes 4 000 letadel. Americké nebe zůstalo v následujících dnech prázdné, dokud nebyl provoz postupně obnoven. Útoky z 11. září 2001 si vyžádali téměř 3 000 obětí na životech. V New Yorku zahynulo kolem 2750 osob, včetně stovek zasahujících hasičů a policistů. V Pentagonu zemřelo 184 lidí a na palubě letu 93 všech 40 pasažérů a členů posádky. Dalších více než 6 000 osob utrpělo zranění. Toxický prach a kouř z kolapsu World Trade Centra navíc způsobil vážné dlouhodobé zdravotní následky mnoha záchranářům a obyvatelům okolí. Tisíce lidí, kteří byli vystaveni kontaminovanému ovzduší v okolí Ground Zero, onemocněli chorobami dýchacího ústrojí nebo rakovinou a řada z nich na tyto nemoci později zemřela. Psychologické dopady byly také značné. Mnozí přímí účastníci trpěli posttraumatickým stresem a pozůstalí se museli vyrovnávat se ztrátou blízkých. Události 11. září vedly k zásadním změnám v oblasti bezpečnosti. V říjnu 2001 byl schválen zákon USA Patriot Act, který rozšířil pravomoci vyšetřovatelů a zpravodajských služeb při prevenci terorismu. Letecká doprava prošla po 11. září výraznou proměnou. Kokpity dopravních letadel byly vybaveny pancéřovými dveřmi zamykatelnými zevnitř. Na některé lety začaly dohlížet ozbrojení letečtí maršálové v civilu a na letištích se zpřísnily kontroly cestujících i zavazadel. Zavedly se také seznamy nežádoucích osob, kterým je zakázáno nastoupit na palubu. Podobná opatření postupně přijaly i další země a bezpečnostní standardy v civilním letectví se celosvětově zvýšily. Památníkům a vzpomínkovým akcím spojeným s 11. zářím je věnována velká pozornost. Na Ground Zero v New Yorku vznikl národní památník 11. září, 2 rozsáhlé vodní plochy v místech základů dvojčat, obklopené bronzovými tabulemi se jmény všech obětí. Součástí areálu je také muzeum, které dokumentuje průběh útoků a osudy obětí. U Pentagonu byl vybudován venkovní památník tvořený 184 lavicemi se jmény obětí útoku. Na místě dopadu letu 93 v Pensylvánii se nachází památník Flight 93 National Memorial se stěnou, na níž jsou vypsána jména 40 pasažérů a členů posádky. Tyto památníky a ceremonie uchovávají památku na 11. září 2001 živou a připomínají, jak hluboce tato událost ovlivnila celý svět.